2284 někde vyšel 12.10.32. Rovan, letíme prověřit druhý dispečový řábu. Sereve check-in, na místo momentální chvíli poslány FDčka. Rovan, na druhém řábu, tak teď mám vizuální osobu v bílém, bílé košili, tmavých kalhotech. Sereve, co jsi nahoře? Já osm, všechny tři osoby lezou dolů. Ten form máme z další dispečové osoby v Rahově, jedná se o jeřáb, vedle Elkoro Freeway. Prosím, ten force on by. Vádom 28, responding na toho severa. Sierra 9 na ten R, začněte lokaci do dispeče, pošlu vám ta FDčka. Ruan, lokace v dispeči, osoba se okolně posunula ke kraji jeřábu. Ano, ano. Krásně, dobrý den, jste volnej, nebo máte něco na práci? Jsem na 10-12, ale aktuálně jdu k sebe v Rahově. Tak? A vyzvedl byste mi pak na sendy, že byste si mě vzal na patrouku, nebo? OK, super, díky za tě, naschle. Erwan, osoba se nachází na konci jeřábu, který je na dálnici, pokud skočí nebo spadá, může způsobit dopravní nehodu. Chlapi, plachtu hoďte na dálnici, jo? Plachtu na dálnici, sebe vraha. Ještě jdu na dálnici. Na dálnici. On ten jeřáb, když se podíváte, tak on vede jo, jako na, jeřáb, na tu dálnici. Jo. Fuck is that? No jo. LSD lepší, ale LSDčka musí stačit čet. Teda co? Já jsem, nachází se na tom žlutém jeřábu. Já jsem Rovan. Na tom žlutém jeřábu blíž ke galerii nebo blíž dálnice? Rovan, nachází se na žlutém jeřábu směr k dálnici. Dobrý den, zdravím, zdravím. Vešte pryč, jenom. Dobrý do prdele, já půjdu klidně dál. Slyšíme se, že bys? A kam bys se skákal, proboha, jak tam spadnete, někoho zabijete, nějakou maminku s dítětem v autě, proboha, aspoň skočte. Nebaví ten život. Aspoň skákejte na tu druhou stranu do prdele, že tady dálnice ne. Kam, kam skočíte? Aspoň na tu druhou stranu. Počkejte. 122, 2 echo 2, respondingo 1000. Pane Chorva na R, můžete responovat k 1000, prosím. A proč by se skákal, proboha? Váram 31, 1065, aspekt, to je zlá, 1014. Co se vám stalo, že chcete skočit? Žena mě opustila. Práci jsem skončil. V kasínu se všichni doprava. Tak si najděte novou práci a nějakou čku ve vanile, ne? Kde je jako problém? Ty vole, vy taky to těžký chlapa. Co je těžký? Vole, teď se za to nechaj zaplatit, najdete novou práci, vyděláte nějaký cash, narvěte to nějaký narvěte p***, budete spokojené. Teprve, nevím, chlapa, to mě nenapadlo ještě. No, to je napad, že? Tak slyšel jsem nula, pojďte jako borku, vole. Ne. Tak chlapa? Aj chlapa nejdete ve vanila, jakože si se 4%, to je vaše věc, že jo? Já vám na to zosovat jako nebudu. Akorát bych doporučil jako skoro, protože jakmile budete p***a chlapa do prdele, tak je tam jako možnost, že něco chytnete. Přestanou mne každý si vytře prdele, jak by měl. A potom jako nechcete mít, že ho péro vodové, ne, ještě potom řeší nějaký zdravotní problém, takže doporučuju kondom, ale... Tak se mějte. Kandy 56 osoba skočila. Erwan, na Laskoru 1000 máme vizuál na spadlý vrtulník. Tak to bychom měli. Mě prdele, že skočil včera, ten jsem jako člověk, který by... měl jako... přesvědčovat lidi, ať se nezabijí, vole. A hold skočil, no. Erwan, na místo přijíždí BFK a zároveň tam přibíhá jedna osoba. Vádám 28, responding. BFK se aktuálně motá kolem letadla na silnici pod spadlým vrtulníkem se nachází černé sportovní vozidlo. Vádám 28, respondent nějaké další jednotka na Lasko 1000. Pácho 2 pozitiv, kolega skočil pro Garu. Rovan, vypadá to, že osoby na místě něco sbírají, obě dvě. Vádám 28, máte vizuální nějaké zbraní u osob, či nikoliv? Kolev. Aktuálně negativní, pouze místní mají snajperky a dlouhé. Ty čo? BFK aktuálně odjíždí směr písečná cesta a pravděpodobně směr Step City. Jedna osoba vystoupila z BFky, nastupuje do sportovního vozidla. Stojí pod naší lokací, je možné, že se ty věci předávají, potřebujeme co nejdřív jednotku sem. Já jsem ten Ford už je vizuál. 08, 09, 26, 26, 20.
Běžem směrem kod 1000 a píšeš... Erwan, osoby měly poblíž připravenou buginu. Doktore, nenasedají, pokračují stále na BFC směr řeka. Zároveň jsem kolega měl těžkou 1050. Vedám si teda 1020 toho vozidla. Aktuálně se motají severně od kódu 1000 v offroadu. Vedám si teda, nemyslel jsem toho, který nám nechali na cestě. Hruva nakloně 10-0 na BF-ku, ztratila se pod stromy. Vládám si to tedy na 10-50. Na 9-10. Což je kino, jako na příští letní olympijské hry, přesně tak, přesně tak, to je přesně ten proces. Nemám to BF-ka, by se měla nacházet někde za váma pod stromama. No, kdo jinej? Halo, kolego, slyšíme se, halo. Daní, slyšíte tady hasiči či IMSky, jo? Přijdu. Zjistěte, zajedu hasiči či IMS. Erwan, respondujeme s Nelast Panik se podívat. Rozhodně nerespondu, ani Evrička, ani IMSka. Respondu, jo? Nerespondu, nikoho nevidím. Ne? Ne, nikoho nevidím. Tady jiný dotaz. Vás naučili frekvence ozbrojených složek? Asi ano, pane. Myslím si, že... Vy si nepamatujete, že IMS a FD mají frekvenci číslo 11. Už si pamatuju, pane. Dobrá. Tak to dopadne, když pěš za volantem, hej, čeru, klidně, to je se... Lincoln 17, na to mám 12, 10, 1, 2. Teda to je nějaký rychlý oximetr, já jsem počítal s tím, že to bude tak do 5 vteřin, na to dal dřív. Kamel, ten sebebrach, vole, prostě ukoz. Erwan 1023, 1068, na místě se nachází růžová sportovní motorka. Lincoln 17 na Nora 2, příjem. František Grznár byl uvězněn. Kamo, byl on. More like well off, tohle ne, ty koka. Erwan aktuálně jsem měl vizual před obchodem na jednu osobu v masce se střelnou zbraní v ruce. Šífa z toho důvodu, že prostě tam čeho. Streamu. Dexy. Co řeším, man? Jenom rychle, Dexy, dluž mi brýle, ty plešatej. Drž kamaráde, vole, dlužíš mi brejle, ti říkám. Se zničím ti. N-word za 3, 2. To jsou kurvy. Proč ti vrtánou? Kamoče, já jsem chvíli nedávám pozor, mi vrtánou. Emilku. No. Zvládneš to tu sám. Samozřejmě. Já se omlouvám, ale já bych šel rád kluky podpořit na stanici, jestli chápeš. Jo, úplně v pohodě. OK. No, to je ještě nic z toho nechče, nebo tak? No ne, všechno je v pohodě, baterie vypojená, nic z toho neteče. Jasný. Všechno cajku, kliny pod kolama, tak jo, tak se měj. Kanty 56 check-in, Kanty 56 ne, Kanty 30 příjem. Kanty 30 příjem. Kanty 56 pick-offnul byste mě na IMS, prosím, prosím. Kanty 30 pozitiv, aktuálně opravím vozidlo. Dobrý den, pane Pepe, já se mluvám, že otravuju, ale vy jste byl na IMS kách. Jo, já jsem se vymrl. Aha, já furt žiju v tom, že jste doteď na sebe brali, no nic no. Ne, no ten skočil. Asi nejsem úplně ideální přesvědčovací člověk, řekl jsem mu, že když chce prdky do prdele, ať si pořídí kondom a skočil. Já se mu nedivím. No ale tak on byl nějaký takový divný, jako... A tak hlavně já tady nejsem to, abych někoho přimluvil, ať neskáče, že jo? Já jsem po něm chtěl jenovat neskáče na dálnici a na tu stejně skočil. Já jako... jsem nevím, že skočil si mu říkat, že si má vzít aspoň kondom, když jde prcet. No protože mi řekl, že opustila manželka, že jo. A no. Řekl, že to, že tak šel všechny peníze proknul do kasína, prohrál v kasíně. No tak to, takže nemá pro co žít. Říkám mu, hele, najdi se mi o práci, vyb***** nějakou k***a. Ne, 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 to já nechci. Říkám, no tak si porce manule, to je jedno, jestli jsi 4%, tak odsede, že jo. Jako není žádný problém, hlavně s kondomem, jinak může chytnout nějakou nemoc a hlavně pitlíka, vole, od toho, od hovedet nechceš, jako. A začal jsem doporučovat, že jsou jako ochucený kondomy, že se jako strčí na péro a potom, když mu dokouří ten jeho partner, takže to je jako ochucený. A to skočil. Já se mu nedivím upřímně. Já bych asi radši taky skočil. A já říkám, tak jako co já lezu na jeřáb, aby neskákal, ne? Jenom ať neudělá bordel, že jako. Nic, jak dlouho to vidíte, že byste mohl být na sende. Čekám na kolegu, který mě někomu bude pick-upovat, takže je těžko říct, ale. Budeš muset vydržet. Já počkám v pohodě. Vy jste doktor. Ty vole, chlapi vás tady. Ty vole, zdravím. Ty vole, zdarec, vole, šerif. Já se převlíknu a hned se spustím. Doktore? Jedna ran 20, 10. Obvazy? Máme? Obvazy kolik?
Kolik můžete dát? Podívám se, co je ve skladu, já je nemůžu jakoby nakupovat. Chlape, vy jste doktor. Já? Jasně, že jsem doktor, musíš pofoukat pindíka, nebo? No jasně, a kámoš taky bych chtěl, kurvu. Ty vole, není, udělám pacemana, není problém. Jo, takhle. Hele, šéfe, mám jich tu 20. Jo, tak já si je vezmu. Jo, tak moment, moment. Jo, tu ho tam asi nalezu úplně, co? Tady 20. Zvedám, že to teda 10 pokonec, 10,5, 10,90 cm. Víte nějakou cenu, kolik se to platí? Jo, jo, zadarmo. Jo, zadarmo, tak jo, tak běžte. Tak děkuju, naskle. Doktor, pozdravte mi na to kolienko. Hej, Fialové, no. Máš u sebe telefon? No, nemám, nemám. Nemáš do píči. 22, 10, 23. Kde vy to, kde vy sídlíte? V Grovel? Grove Street? 849. KHB v Grove Street, KHB. Tam se taky blečí Fialový, vieš. Tady jaj. Tak... Takže u toho kostela, jo? No, tam někde. Ale tak já se vám pak přijdu podívat. Jako vyjednávač. My rozřešíme výstečkom Gank Unit, víš? No jasně. Tak jeba, tak to mám rádi. Zdravím, zdravím, dobrý den, prdele. Dobrý den, tak poradím, co pak jste dělal? Nevím. No a mě jste 10,50, já to potřebuji sepsat jakož to Traffic Enforcement Unit. Jo, ne, to mě běhl pes do cesty a nechtěl jsem ho přijet, tak jsem letěl přes šutra. Jo, tak nebo dostal šutru, letěl jste vzduchem, jo? No, ale pes mi tam běhl. Dobrá, dobrá. Jo, bavil jsem se toho s Fialovýma, už mi kde bydlej. Fialový, ty jsou na Grůství, to vím. Nejsou. Nejsou? Ne. Ty jsou u toho kostela. Kostela? U kostela. 849. 852, 849, 853. Tam je kostel takový. 849, jo, takže Forum Drive. Já už jen který dostal. 17, je to pár prostě prít, ne? Jedna tam 13, 1. Nebo ne? Ještě jedno? Je to název v gangu asi nevíte, že? Ještě jednou? Nahlas? Název v gangu nevíte? Ne, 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 já jsem řekl, že jsem zastavím pak. Ok. Ahoj, myslivečku. Čau. Zdravím, šefa. Ty vole, dobrý, myslivečku, vy zpátky od toho auta, do piče, čau. Ne, ne, kam jdeš? Co? Tady, vole, k autu jdu. Ty vole, kde jsi stál na takový auto, vole? To jsem koupil za bitcoiny, jako všechno v skurvený městě. Ty jsi to ukrad, že jo, vole, přiznej se, kurva. Aha. Jako nemám tam, ale pane myslivečku, pojďte se podívat. Blbečku, ty jsi to ukrad, to si ne, dobrý. Já nemám SPZ-ku, jako přiznám se, že nemám SPZ-ku. No jasně, že nemám SPZ-ku, ale dívejte, co mám v kufru, vole. Ty vole. Láče, jak vůbec láče, nic, kurva, ale podívej se, tak seš, tak seš jebnutej na hlavu. Jej, takhle. No, jo, takhle, to vidíš to? To spofotoval vole... někomu vatýmu, ne, ty vole. Ne, to jsou, vole, vesmírný hejblátka a škrabátka, vole. Může si půjčit kvéra. Já tam mám nějaký vesmírný udělátko. Dobrý, dobrý, hele, já musím jet, chlapi. Ale tak pak čo? Se za vám stavím, prdelky, čau. Kam to bude, pane kolego? Na Sende. Dobře. Čeká tam na mě trejný chudák. Vemte to pod koren dva, čeká dlouho. Dobře, pane. Kudy jdete, proboha? Ještě jednou. Kudy jdete? Jo. Park je rychlejší. Já jo, pane. Je to odrený. Jau, mě... Prdel pušťovák, opatrně! Jste v pohodě, pane. 80 černé BF-ky. Dobrý, já se omlouvám. Jednu hru, teď je 7 na jednu hru, vole. Jen budu mi poslední. Dobrá, příště proplatíte vy. Pane Černé. Pane. Osoba stáčí okolo červených garáží. Pane Černé. Po levé straně no. Umíme hotel. Máte místo v Narcotics divize? Ahoj, pravděpodobně jo. Že bych se jako přidal? Dispečer v momentální špíle, ale no, možný to bude. Pan drogy rád, točí vidět. Straně mimo no. Jakože rád na ně dohlížím takhle. Ten for. Ne, jakože bych je konzumoval. Nemoc. Jo. Já říkám, že mám furt u sebe nejlepšího materiál suspektu, když jsem tě nedohlížel čas skoro, pak jsme furt lítali z kol na kol. Já mám u sebe jako 3 gramy víru. Já mám 58 jointů v evidence bagu. To je dobře, no. Přesně tak. Mimochodem, já bych řekl, že tam to bude hodně tagů bagos. Takže už jim pomohu dochází místa, kam to taguje. Každou chvilku chodí o dispatch, někdo tady taguje. Já si myslím, že mi kdo to je. No taky. Zase někdo zpravuje. Ty vole, já se vsadím, že bude všude žlutě Vagos. Já taky.
momentálně vyvíjíme u Vlkevka. Děkuji, děkuji. Tak narkotika vyřešíme později, když tak. Kdy později, dneska ještě nebo až někdy jinde? No tuším, jako přemýšlím, jako teďka jsem vás nabral do OSSB. Krásný týden. Bude to fungovat v rámci OSSB. No tak to se vidíte jako kluhu, když jste to viděl. No dobrá, udělám to na výjimku. Dozvám tak teda pro teď do narkotik s tím, že pokud uděláte nějakou botu, letíte sebou dolů. Alright. A co se narkotik týče, vidím, že mám si přebírat teda jako kory tisíc a podobně, předpokládám, jako teda. No tak teď pokud mám třeba 10-14 a tak například, když jsem se účastnil 80 z 10-14, tak se potom se suspekta přebíráte, abyste zjistili, odkud měl drogy a tak dále. Já pokud máme nějaké informace k tomu, potom tam musím udělat postožky k tomu, aby se zakládali místa, odkud vlastně jsou zdroje drog. A následně se bylo to tam zařizovat varnit drog, takže se nebudeme mít už. Okay. Zpět je varný drog, poté můžete nalézt v lokacích na hlavně nejmenší část. Máš fotku? Ne. Je problém, dobře, tak když se mi postavit, tak se ještě pade. Krásný díle. Můžu. Na panek, no. Akorát potřebuji klíčky. Hodím vám je do kaslíku. Jo, tam jsou nějaký dobrý pohoda, tam jsou nějaký.